Tak jdeme na to, pánové. Chlapi, kdo tam byl? Matí, co tady děláš? Matí! Vala, pojď! Zaber! Dobře. Aro! Ty nehraješ jenom útok! Je všude! Roztáhni to! Jdej si, Matěj! Vylez, vylez! No to ne! Ondro! Jsi tam vylez, tak pojď nahoru! Ach jo, chlapi! Pojď na ten kraj! Pojď tam! Hory, neboj si to. Matěj, teď nemáme míš, tak to táhni nahoru. Zara! Zase nevystoupíš. Poprosíme už tím. Honzo, krok! Jeden krok stačil. Pojď Matěj! Tak to bylo dobrý. Jsme na vyhlášení před Sabinu rozhodčí. Aro, zkus to. Zkuste! Aro! Nejdřív si to zpracuje a pak... Pane, už to nevydržel. Pozor! Matěj! No. Komu to myslíš, že bylo? Prostavi se. Na koho ten míšku? Tak ho přebera vyvežu do strany, tak mi to spojit to nejde. Pokopíš to ještě ročně. Páťo! To se nedělá. Míša, kde si záležet? Michale, postav si ten balón. Co, žádnou zadí, prni se na to! Jdem radši! Kde si záležet? Podívej se! Proti míči! Ty jo, dobře, no smraš, pa. Pojď,
Pojď, rychle, rychle! Míša! Pomož si do volné strany, tady to bylo volný. Až do konce jedem! Pojď ven! Pojď, neuteče ti! Daleko, tady si před, před, dělej pojď sem! Tak Mari. No. Pravej. Pojď do něj! Dobře, máš tam páču! Jaro! Jaro! Proč mu nenaznačíš, nesekneš to doleva? Přemýšlej u toho, jsi chytrej! Stavej na druhou, dávej na druhou. Patrik. Mati, ty to kopneš pryč a koukáš na zem, tak se podívej aspoň kam to dál. Máme ještě čas. Paťo, já jsem ti něco řekl. Patriku. Sekni, sekni. Pojď, souvej. Ať jí. Ty tu ztrácíš míče. Jezdí. Dávej. Paťo, vidíte před Matějem. Matěj. Matěj.
Paťo, vytáhni to, vytáhni to. Micha. Ty varo. Paťo! Padej dopředu a neřeš to! Podívej se na Jirku, podívej se na Jirku! Dělej! Paťo! Kuda! Pojď! Jaro! Rychle! Dej, běž! Běž! Škoda! Jo, já tě vyndám! Vado. Patryku, naposledy tě varuju. Hej, Patryku, dej se do hry, nebo bají stají poka na ty kuky od lajny. Vado! Patryku, běž! Patryku, pojď! Tomášu, pojď si probalet, nesluji tam. Paťa, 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 proč to táš zase do strany, když máš jí přímo na bránu? Nedáš si se mnou placku. Luky, děláte si to hrozně zvědět, když to, abych tu stál před ní, tak to už zahráte. Pojď, Mary, pojď, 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 pojď. Tam je. Proč už jsem tahaj, potáhni ho pryč. Modrý, modrý. Jdej, hráček! Pokrajem, pokrajem, pokrajem. Luky, záda. Ale jsi blízko, pojď dál, pojď dál. Proč se stavíš do souboje s zádama? Pojď! Čelem proti míči. Ondro, jsi blízko! Zase ven, znova. Zabuj, zabuj! Luky, nedělej tohle. Jdi ty nohy k sobě. Vytáhni toto, vytáhni to. A ti tady prostor. Jeno taky, otáhni ho někam pryč. Kluci! Běž. Tak. Dobře. Hráče. Nezabržu to!
Veno, ty uděláš kruka, zastavíš se. To není možný. Pak nám chodil dobrý. Jo, ještě budete střídat. Hráče. On to vystup! Souni, on to, souni! Souni! Mati, roztáhni to! Jardej! Honza! Běž, odej! Maťo, dorážky! Honzo, skvíme šampóny! Vystup! Si sekněte! Honzo, roztej to! Paťo! Zaber, Jari! Pokáhnem do šíčky! Pojď po leně! Pojď tam ještě! Honzo, pomož tomu! Nadíve! Honzo! Jaro, ty si zavolej! Dobrý. Ještě daleko.
No bylo by lepší, kdyby tam nemuseli být, ne? No Pati, o, škoda. Řeří. Nemůže střílet, když má za sebou to. Se pere o balon. Pošli to dopředu. Dobrý Jiříku, jak ti sejmu, blbě, to rozchodíš. Jo! No to ne, když o to netrpuje, jak je mrtvý. Ale trošku tu brány, víš, kousíček. Hráči, Meno, pomož, to jde Márovou. No, hejbej se. Taky to tam vyvádíš. Zatáhni to. Jeden kluci dejte. Ještě jeden. Pašku. No, oni to nakazují do naší brány. Tak, luky, dej to tam. Vena. Vada! Veno, rychlejš. Pojď do kus. Vada! Tam, máme. Vento. Veno, jdi dál. Gigi. Zaber, Maro. Dobře, Maro. Luky, do lajny, pojď. Pěkně, Mari. Máme. Stačí, že mi tam chodí trenér. Tak se vidím. Joj, škoda. Doklepnout. Zatáhni, Máro, zatáhni. Bude konec. 22, 23. No! O, sakra. Pokolika bude místo? 9. Teda jsem si na vás sadil, ještě na tu devítku. Teda jsem si na vás sadil, hledajte mi repunku. Pokud to dělat, být nemůžete. Nevidím. No já tomu rozumím. Co děláš? Hodně stehno. Míšo! Dobře. Tam pryč od té brány. Budeme končit. Jo, dostání to do šišky nahoru. Dobře, Mary. Takže co teď? Tak jdeme na penalty. Mary, ty musíš. Jo?
Chyť to! Ty vogo, čmela! Jary! Ty Jary! No on brečí. Jestem zdraví komory, neunesl zodpovědnost. Chyť to, Honzi! Jo! Co nervy? Tak jdu další. Páťo!